hobity, patifony, manky, tetory, manzela, minely! No, evidentně se nic nestalo. Já na smrt myslívám, jak s životem naložit mám. Tolik času jsem promrhal, jenom k lidem. Co se to děje? Všechno nejlepší! Ale... Dny jako dnes naštěstí můžeme žít. Dny jako dnes si užít. Je to dead end, kdo baví rodiny dead end. Pauline Phoenix a rozjete tu show. Tohle všem zkažte, ať přátelé své sem zvou. Tak zlý? Proč všichni zpívají? Ale ne! Proč teď tancuju? Pak zlý, tohle nebyl dobrý plán. Normo chtěla rozptýlení, avšak nad tohle to není. Muzikál, kouzelný, co pomůže nám v plížení, ale nemám však ponětí, proč jsme tak tady zakletí. Snad to opadne před druhým jednáním. Je to náš dead end, kdo baví děti. Jaký má to kouzlo dosah? No,